Já tady mám náhradu, to jsem měl. No. Já jsem měl nějaký kurkáky. Samozřejmě vám jdám. Tak dejte si o tom host, nebo sám hasa rysu. Myslím, že budu dělat svoji práci potom. A jaká je vaše práce teda? Vaše práce? Moje práce je Romeo listů, co tady dělá reportáž. Vaše Romáce zel? Co ty gany? No, když mi to řekl jednou, ty koště černý, vole. Romáce Tomáš, co ty gany? Jsem ti to řekl jednou dneska, když padneš, nezmrte. To je hasné. Chytni si tam ovci na poli a táhni do prdele, ty debile. Ne, tady otáč. Nebo tady ty baráky zničený. Ale jenom je to... Pani do píči, vole. Nic tady za dánce, vole. Pani do toho čmůra, nikam do hajce. Odveďte tu opici, nikdo mi nikdo trestní. A proč? Tak tady nepíčí ta mrtka cigánská. Vítám vás na mítinku Dělnické strany sociální spravedlnosti. Na mítinku, který byl svolán naší nezlomnou vůli, aby tady zde vládli pořádek, aby zde vládli zákony, aby zde nedocházelo ke zvýhodňování takže opravdu klobouk dolů. Prala na Facebooku. Já jsem mu řekl, že setkáš už nějaký mladý. Napadl mě! Že setkáš, nejde poprosit, jak
vymažeš. Deset já jsme oprosili, jak to vymažeš služit. Jeden den jsme prošli druhá na celé Československo, ale kvůli tomu, aby odvaha a nasadenie a obeť toho chlapca nebola zbytočná. Tady do hajzlu, to je mediální Česká televize a Slava. Yes!